Tak vážení fanoušci, vážení hosté, vzhledem k tomu, že už máme všechny hosty na tiskové konferenci, tak si krátce popovídáme. Shrneme si tedy dnešní zápas, který proběhl mezi domácím týmem Házená Kynžvart a hostujícím týmem Zora Olomouc. Zápas skončil v konečném poměru 35-23 pro domácí tým. A dovolte mi, abych si přivítal naše hosty. Za hostující tým se dostavila trenérka Lucie Fabíková po mé pravé straně. Kapitánka týmu, děkujeme za potlesk. Kapitánka týmu Nikola Jancová. A za domácí tým tradičně trenér pan Petr Sabatka. Přišla mezi nás i hráčka Barbora Tesařová. Nejprve bych se zeptal paní hostující trenérky, s čím přijeli do dnešního zápasu a jak hodnotí celkový vývoj a průběh. Děkuji. Tak v prvé řadě bych chtěla pogratulovat domácímu tomu vítězství, které bylo bohužel pro nás velmi zřetelné. A my jsme přijeli s tím, že jsme věděli, že nás nečeká žádný lehký zápas, protože jsme znali sílu soupeře. A nicméně chtěli jsme se poprat o dobrý výsledek a zejména o to, abychom my se posouvali v naší hře. A což se nám úplně nepovedlo, protože bohužel nejsme natolik psychicky odolné, abychom zvládli zápasy, kdy se nám v podstatě nedaří a dostáváme bytí jakoby od začátku a jsme velmi silně ovlivněni tím, že máme bohužel zraněné hráčky na klíčových pozicích, na spojkách a nemáme natolik široký kádr, abychom byli schopni v podstatě nahradit a tudíž hráčky jsou velmi unavené a potom už to prostě nezvládají fyzicky ani psychicky, což se dnes projevilo bohužel už na začátku poločasu. Děkuji. A celkové zhodnocení zápasu požádám i domácího trenéra Petra Sabatku. Tak ďakujem za gratuláciu a my sa dávame zdravotne do poriadku. Nám absentovali hráčky, dievčatá si zahrali na netradičných niektorých postoch a zvládli to s bravúrou, takže super. Budil Rešpekt vyhral v domácom prostredí so Slaviou. Očakávali sme, že bude viac dorovať a my sme si hrali svoje. Chceli sme vyriešiť niektoré herné situácie, ktoré má totožne s hrou Haukaru a chceli sme sa dobre pripraviť na ten sobotný zápas. Dievčatá môžem pochváliť, zvládli tie situácie a vyskúšali sme si alternatívy, najmä v tej defenzíve. Tam sme jasne dominovali, tam bolo na prerušenia 46-12. To predurčovalo na to, aby sme vyhrali s vysokým gólovým rozdielom. Škoda, že sa tam niektoré šance nezrealizovali a super mohol dostať alebo s väčším gólovým rozdielom, takže tak to bude. Já bych položil otázku Nikolce. Začátek utkání se nesl ve vyrovnaném duchu a pak nastal zlom. Tak se chci zeptat, v čem to vidíš? Myslím si, že zlom nastal v tom, že jsme ztraceli v útoku velmi jednoduše míče a tím se dostával soupeř rychle na druhou půlku, kde my jsme se nestihli sformovat a v podstatě jsme ani nebránili, vůbec jsme nestíhali a soupeře jsme pouštěli k jednoduchým, lehkým brankám. Děkuji a teď bych poprosil Barboru Tesařovou, aby zhodnotila výkon týmu jako celku před sobotním zápasem a vlastně vás pozvala na sobotní zápas. Tak jak už trenér zmínil, tak my jsme si chtěli vyzkoušet spoustu věcí, jak v obraně, tak v útoku už na Haukar, což si myslím, že se nám povedlo. Nálada v týmu je teď výborná, do zápasu jdeme od první vteřiny, což před dnešních zápasech moc nebylo, většinou jsme naskočili až v druhém poločase a teď bych řekla, že vlastně nám to jde od první minuty, což jsem ráda, v týmu panuje výborná atmosféra. A tím bych vás také chtěla pozvat na sobotní zápas proti Haukar, ve kterém vás 100% budeme potřebovat, protože bez vás fanoušků to určitě nepůjde. Děkuji
a já bych ještě položil s dovolením otázku na našeho pana trenéra. Jako komentátor jsem si všiml, že dostali šanci hráčky širšího kádru. A mě osobně zaujal zejména výkon Klaudie Rampové. Jak v útočné fázi střelila hodně branek a i v obranné fázi. Jak hodnotíte její výkon? Tak málo kedy sa zamerávame na jednotlivca, ale Klaudia odohrala dneska pomerne solidný výkon. Pracuje dobre v tréningovom procese a myslím si, že ten jej výkon, už tá práca v tom tréningovom procese predurčuje k tomu, aby sa takto javila, takže ako Klaudia hrala dobre v obrane, v útoku vyhrávala súboje, ale dneska by som sa o Klaudii len tak nebavil. Tam napríklad veľmi zaujala Šárka na netradičnom poste ľavej spojky, bránila na dvojke, takže keď už sa bavíme o individuálnych výkonoch, takisto by som opätovne vyzdvihol Adélku Srpovú bránu. Ano, prosím. Zatleskujeme Adélce, protože ona byla dneska naše jistota. Jako poslední zápas je vždy. A nyní bych dal slovo vám, jestli máte nějaký dotaz na naše hosty. Jestli tomu tak není, tak bych ještě jednou poděkoval za výkon našemu týmu a přejeme jim šťastnou cestu domů, protože venku je neblídné počasí. Přece jenom na Hanou to mají velký kus cesty. Barbora Tesařová vás pozvala na sobotní zápas a budeme věřit teda, že přijdete v co největším počtu a budete podporovat náš tým, protože to bude velice důležité. Půjde o historický zápas, o boj o postup do semifinále Evropského poháru. Děkuji vám všem a zase v sobotu na viděnou.